Já mám docela chuť si zahrát na mainu. Akorát jsem nehrál, vole, nic jiného než normálky posledních několik, vole, týdnů, vlastně asi dva měsíce. Takže vám rovnou říkám, že to bude divočina, protože mám v hlavě pořád, vole, že LoLko se hraje jako normálky. Ty vole, honor level 5 kapsule. Wow, wow, pok, to je moje oblíbená Varda. To je koma Varda, tu chci, ty vole. A žádnou tu, jaký mám elo, dropl jsem, za neaktivitu nedropl. No to asi v off-season nevyhazuje, nebo já nevím. Kendary jungle dáme. Tak asi nic, vole. Tak prej asi nehrajem. Já nevím. Co to kurva je? Co to kurva je, kámo? I fucking hate this fucking game. Prca. To se mi děje furt, stačí reset klienta. We are having problem... Král, vás teda volit nebudu. Ex Napilov. Tak co, můžu si prosím nyní zahrát videohru? Bude to prosím nyní fungovat? Sláva budiš bohu velikému. Už jsme u těch krabic a klíčů, co to tam máš? Ty máš 237 krabic a 574 úlomků klíčů. Proč? Proč je prostě neotevřeš? Víš, že se to dá otevřít? Ve skutečnosti totiž. Ty klíče fungují na ty krabice. Vše nadropovaný, nic nekoupenýho. Tak ty vole, ještě aby si skupoval krabice, který pak nebudeš otvírat, ne? Jako kdybys nám to poslal s tím, že zprávě utratil 20 litrů za to, abys měl hezký print screen, tak bych si řekl, jsi fakt idiot. Připomeňte mi pak tu Vardičku. Ty vole, ježiš, to bude sebíháček. Jsem nehrál na mainu fakt dlouho. Jako nějak to zmáknem, že jo, ale... Jsem teďka měsíc a půl s váma hrál, vole, v primejdech normálky. Měsíc a půl v kuse jsem hrál s Plyou a s Frixou a teď mám jít hrát solo queue, ty vole. Ne. Zároveň něco zábavného. Ty vole, teď jsem měsíc a půl v kuse trolil s váma normálky. Tak mě nechte jednu hru si zahrát zoují a pěkně si užít normální videohru. Co zábavného třeba toho Malzahara, jděte do řiti, ty vole. Opravdu chce Tapek hrát velkoze, když má v týmu Naila? Ví, jak funguje Naila? Dana! Tak jdem na to. Rammus mi teďka připadá fakt hrozně silnej, takže jsem rád, že hraju s ním v týmu, ne proti němu. Na druhou stranu nevím, co přesně bude Rammus dělat Kessidinovi, pokud ho netauntne, jak podle mě úplný hovno. Byl jsem v platině a díky tobě jsem začal hrát Akali a už jsem v goldu. Gratuluju. Nice. Nejlepší jungle na solo climb, jsem OTP Rammus, ale už musí přijít změna. Dáš si mě prdel, jak dlouho OTPčkuješ Rammuse? Přiznej se. Ne, přiznej se, já to chci slyšet. Že Rammus byl doslova teďka třeba, vole, 7 let úplně k hovnu a teď, když je dobrý, tak chceš přestat. Okej. Nejsem rozklikán, tohle byl free kill. Okay, good. Rammus nezahrál vůbec špatně, já jsem to posral. Koukej ho zabíjet, jo to půjde, jenom se do toho musím trochu dostat, říkám. Jak jsem hodně dlouho nehrál na mainu, tak jsem takovej zdřevěnělej. Jsem furt čekal séčkem, jestli bude potřeba. Jedna dobře položená Varda už tu lítá, chlapci. What? No, dude! Jsem posral, ty vole, jak mě podžukovala, ale tak to už. Kill máme, stakáčky máme, vole, to je hlavní. Stop saying dumbass things! You're not even making sense!
Tady možná bude vaj, když on nemá moc many a u toho takhle staku. Jsem tam to Ramuse nechtěl nechat, ale všichni jsme věděli, že jich je tam víc než nás. Ramus to přehnal. A přitom ona ta vaj stála na vardě, že jo? A on ji neviděl prostě. Víš, že jste král. Mirandy. Odevzdáváme tomu Kesserinovi hodně velký shutdowny zbytečně, ale nevadí, dobrá práce. Yeah. To docela pushuješ, ne? Ty vole, chudák Kessery nebude mít co farmit. Takové škody, víš, co by za to dali vole děti na midlane hrající Kesserina? Shodneme se na tom, že tady je položená control Varda. A ten Ezreal dal přímo na to místo dvojitý Včko a Kvčko. Hold up, wait a minute, something ain't right. To je velkosex TFTčka tohle, ty vole. Jak chodí a plácá je tím chapadílkem, ty vole. Tak, já můžu na sideu. S tím, že máme zonu, tak teoreticky se nám otvírají možnosti nějakých různých vole divů a playů. Jo, je fakt na to přejdě. Tak já se beru tohle, to je free věžička. Nice, ty vole, víš kolik dostanu peněz? A stejně tě tam vojebe, vole, ten pan chapadílko, vole. Zony ale se nekupuje, dokud nepopneš hodinky. Ti řekl kdo, prosím tě. Mám takový pocit, že dokonce ty. A neříkal jsem ti to náhodou předtím, než změnili ten item. Teďka už si nemůžeš dovolit to rozestavět a stavět si to, kdy chceš. Ten item stojí dvakrát tolik, než to bylo předtím. Nebo dvakrát ne, ale o 400. Většinou nejseš tak feedlej, aby si mohl dovolit postavit hodinky najednou, takže stejně použiješ, ať se ti to líbí nebo ne. Dřív, ale teďka zpravidla ten item je tak drahý, že třeba si jako... Málo kdy se dostaneš do fáze, kdy si to můžeš rozestavět, stavět další a pak víš, že ti to vyjde do toho fightu. Někdy prostě potřebuješ i ten slot, že jo? To asi pušnem. GG's. Milujem lolko a balance této hry, keď Veigarovi stačí chodit a mačkat k WWE na asasíny, si nechá R a může buildit co chce, i tak ti dá one tap. Ale podle mě Veigar není tak úplně silný. Show.